touchgear.cz. Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Najdete tu taky můj merch brand Allies Are Your Enemies, na který aktuálně probíhá velká 15% sleva s kódem Chci Black Edici. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videjka a v dnešním videjku se podíváme na celkem, řekněme, atypický tank nebo tank, který nevidíte úplně běžně. Asi si říkáte, proč teď koukám na IS-8. A na IS-8 koukáte proto, protože IS-8 dostala několik patchů zpátky buff DPMK a celkově je to hodně zapomenutý tank, podobně jako třeba ten Conqueror, který jsem teďka hodně hrál, nebo Cent 7.1. S kterým taky byly videjka. Teďka jsem tam na takový, řekněme, vlně devítek, hraju Tech 3 devítkový tanky, který jsou dobrý. V Tech 3 je spoustu dobrých tanků, reálně zjišťuju, že spoustu Tech 3 tanků je lepších než prémiový tanky, které se za ty roky pobuffovaly, nebo dostávaly různý změny. Právě třeba IS-8 je jeden z nich. Vy, co koukáte na streamy, kam bych vás rozhodně chtěl pozvat, streamuju každý den, streamuju odpoledne i večer, snažím se jakoby streamovat přes i odpolední, i večerní časový slot. Doporučuju přijít live, protože tam bývají teďka celkem docela pěkný sánce a pěkný bitvy. Tak vy, co chodíte na streamy, tak víte, že jsem teďka IS-8 hrál, dělal jsem na ní 100 bitev. Povedla jsem tam celkem OK staty, 3059 damage, 75 win rate ze 100 bitev. Mohlo to být o dost lepší, dost bitev jsem tam prodal. Měl jsem tam jednu dobu skoro 3-2, pak jsem to prostě bohužel jako trounul. Ale měl jsem několik dobrých bitev a myslím si, že IS-8 stojí za to, aby jsme se na ten stroj jako podívali a pobavili se o něm a ukázali si nějaký bitvy. Povedlo se mi celkem dost fakt pěkných bitev, já jsem vám vybral dvě. Jedna je nejlepší damageově, kterou jsem měl za těch 100 bitev s tím strojem, není to tahle, je to ta druhá. Tohle to je taky jedna z velmi dobrých bitev, není to třeba druhá nejlepší damageově, protože moje druhá nejlepší bitva damageově byla právě v četě s Jiříčkem, s kterým hraju i tady, a on Blitz v podstatě vůbec nehraje, a když jo, tak to hraje na kompu, a tenhle ten večer akorát to zapl na founu a sám jako říkal, že mu to hrozně nejde, a teď to nemyslím vůbec ve zlým, ale vůbec mu to nešlo. To znamená, že já jsem měl možnost jakoby celkem dost farmit, a právě v té jedné z těch fakt dobrých bitev, tak já jsem se tak jako zmínil, hele, já mám prostě 5k a jemu tím, že mu jsou ty staty jedno, jak tu hru nehraje, tak prostě nestřílel a nechal mi se sfarmit ještě nějak tisícovku. Takže tady tu 6000 vám ukazovat nebudu. Podíváme se na tady bitvu na kanionu v top tier matchmakingu. A pak ta druhá bitva, pokud se nepletu, bude v desítkách, nejsem si teďka úplně jistý. Každopádně tenhle ten stroj je naprosto v pohodě hratelný v desítkách skrze to, že máte prostě dílo z IS-4. A máte pardon, já už mám dneska zase už 4 hodiny streamu, už jsem takový trošku přepovídaný. Máte silný APčka, myslím si nějakých 258, případně mě opravte, nejsem si úplně jistý, ale jsem si jistý, že ten stroj má 340 hity. To znamená, že nemáte absolutně žádný problém, nebo 330 hity, něco takového. Máte velmi silný hity. To znamená, v desítkách nemáte vůbec žádný problém s estovkama na věž. Jste schopni probít IS-7 vedle mantleta na věž a ty hity jsou strašně silný. V osmičkách tenhle ten stroj můžete hrát i celkem agresivně. Ten stroj je sice heavina, ale reálně je to spíš playstyle metka. Jde o to, že nemáte moc dobrý armor, máte celkem papírovou věž, vedle mantletu jdete probít, do kopulky jdete probít, ta štika taky není velký problém probít. Takže nemáte moc dobrý armor, ale máte dobrou pohyblivost, máte 45 maximálku, couváte 15, což je, hodně bych tenhle ten stroj přirovnal k objektovi 260, což je taky relativně papírový tank, ale s velmi dobrou pohyblivostí a s velmi dobrým tělem. K tomu dělu, mám tady takhle screen, to dělo je, přijde mi, jedno z nejlepších děl na devítkový heavině. Sice máte delší aim time, ale máte naprosto skvělou disperzi, když doměříte, tak máte přesnost jako metko. Skrze ten buffly reload máte skoro 2800 DPMko. Co to trošku bohužel zabíjí, tak je 5 stupňů depresie, jak tady koukám, řekl jsem to správně, 258 na APčku a 340 na hitu.
takže, když si to vememe kolem a kolem, máte velmi pohyblivý tank, nemáte moc armoru a máte fakt dobrý dílo. Je to takový heavy metko, asi nejbliž podobný je tomu právě ta 260. Přemýšlím, co se dá ještě hrát jako, nebo heavyna, která je spíš jako metko. Možná 50, 50M, to jsou metka, které jsou spíš do heaviny, něco takového podobného. A ten stroj dokáže samozřejmě i obouncovat, hlavní a nejsilnější jako stránkou pancíře tohle stroje, tak jsou boky. A pardon, že to pauzuju, pak už se budeme věnovat jenom bitvě. Jde o to, že ten bok je spaced armor, tady to celý odsud dolů, až po ten pás, je to tady vidět, ten svár. To znamená, že tadyhle je fakt velký úhel. S tím strojem se dá blbě sidescrapovat, protože kdykoliv sidescrapujete, tak enemy vidí tady tu část štiky, která nemá vůbec žádný úhel a je to absolutní papír. Ale dá se s IS 8 praktikovat něco, co se dá praktikovat třeba i s IS 7, IS 4, T22 a tak, a to reverzní sidescrapping, protože tady nemáte žádnou debilní štiku, takže vy když prostě schováte takhle tuhle tu část, počkejte, já zapnu ty staty a ty staty nám budou dělat zeď, virtuální zeď, za kterou se postavíme. Vy když se postavíte takhle a uhlujete tady tu část, tak tady je totálně nesmyslný pancíř a v podstatě de facto nejdete probít. Jsou tam místa, kam jdete probít, ale lidi neví, nepočítají, že na ně zpozad ho vybavne reverse sidescrap IS 8. A na reverzní sidescrap dokáže ten spaced armor block obouncovat totálně smysly. Ale fakt, že totálně smysly. E3 Goldama mě tam bouncovaly. Prasata mě tam bouncovaly. Takže rozhodně doporučuju využívat ve správných situacích a ve správných pozicích reverzní sidescrapování, protože já jsem to podceňoval a začal jsem to fakt jako vysloveně používat, že jsem se to snažil používat co nejvíc, abych potankoval co nejvíc ran, až třeba poslední 20 bitev, a teda fakt musím říct, že jsem si někdy říkal, jakože jak to může fungovat, jak to může být legální tohleto. Takže opravdu reverzní sidescrapování s IS 8 je, řekl bych, až jako must se naučit. Tady mi ta pantera poslala celkem sneak ránu pod mrtvolou toho Joha, no ale tady prostě přesně je to DPMko. 9 sekund reload, s tím, že s adrenalinem to nabíjí nějakých 7,5 dokonce, 7,5 na 420 alfu, to je naprosto šílen DPMko. Právě ještě je to umocněn tou dobrou pohyblivostí, vy můžete takhle drandit po mapě, skvěle manévrovat. Zároveň taky má IS 8 celkem dost malý odpory terénu, to znamená, že při zatáčení nestrácíte tolik jakoby setrvačnost a rychlost, je to taky určitě hodně znát. Tady to dělo se nerozměřuje a je strašně přesný. Jo, doměřujete trošku díl, ale podívejte se na ten kruh. Jako, to je fakt, chování děla metka a troufám si říct, že jsou i takový metka, který nemají takhle dobrý dělo. A je strašná radost s tím, jinak tadyhle, to bylo celkem vtipné. Byli jsme samozřejmě na Discordu a já jsem viděl tady toho konvej, ale zároveň Jiříček jel takhle vedle mě a já jsem na něj řval stůj, protože by mi tam jinak vyjel, že jo. A on se fakt zastavil, já jsem si dal ránu a takhle, je třeba komunikovat u té hry, to je jenom taková mega odbočka. Strašně příjemně se hraje s jakýmkoliv tankem, který má dobrý dílo a já jsem sám IS 8 hrozně dlouho nehrál. Opravdu jsem zapomněl na kvality toho děla a vy, co jste koukali na streamy, tak můžete potvrdit, že jsem jako hodně často říkal, ježiš, tohle dílo je tak dobrý, ježiš, tohle je tak příjemná hraní, a opravdu, že je. No jinak, tady mezi tím se jako odehrál prostě totální přejezd, že jo, já si tady stihnu dát ještě jednu ránu, pěkný high roll, skrze to, že máte 420 alfu, tak se schopen si high rollovat celkem příjemně. Roly přes 500 nejsou zas tak velkou výjimkou. A teda celkem rychlá bitva, rychlých 5600, což je na devítku, si myslím, pěkný výsledek. Kort ještě to bylo v 8, kde těch HPček nebylo tolik a byla to opravdu rychlá bitva. Bylo to M-ko, bylo tam ještě 1000 spotu nebo asistu, tohle Confederate, neboli spojenec, myslím, samozřejmě High Caliber a celkem pěkný zárobek. S tím, že co se týče Base Expo, tak tam bylo 1530 Base Expo. Takže to by byla první hra s IS 8, kterou jsem vám chtěl ukázat, a teďka vám chci ukázat tady tu Port Bay, která teda OK, je to taky top tier. Měl jsem dobrý bitvy i v desítkách.
Možná jsem se mohl zahrnout nějakou bitvu v desítkách, uznávám. Neuvědomil jsem si, že obě bitvy jsou jako top tier. Ale případně ty streamy budou ještě nějakou dobu veřejný, případně potom, až budou pro členy, tak to bude stejně až za dlouho. Takže pokud chcete se podívat na nějaký gameplay s ES8, a jinak tady jsem byl AFK, nevím proč. A tak se můžete podívat na ty streamy za poslední třeba 3 dny, kdy jsem ES8 hrál hodně. A jsou tam rozhodně třeba i 5000 MK v desítkách. Těch MK jsem tam měl asi 8 za těch 100 bitev, takže nějaký ty hry tam pěkný najdete. Takže Port Bay, opět jako top tier, což je naprosto super, jo, tady ten tank je kladivo v osmičkách, stejně jako je devítkovej cent kladivo v osmičkách a Conqueror kladivo v osmičkách a v podstatě většina devítek tak jsou fakt dobrý tanky v osmičkách právě, protože ten rozdíl mezi osmičkou a devítkou mi přijde mnohem propastnější než mezi devítkou a desítkou. Přijde mi, že devítky mnohem s nás konkurujou desítkám než osmičky devítkám. To je můj názor. Můžete mi do komentářů napsat, jestli to cítíte taky tak, nebo jestli máte z toho jiný pohled. No, tadyhle mám přesně skvělou pozičku, kde mi akorát tak stačí těch 5 stupňů deprese, ale ta bitva zatím nevypadá dobře. Umřel nám Lightweight, absolutně nevím kde, za řekou, prostě to pušl dopředu a dostal od TDček. Tady zprava nám řekou pušuje Joch, tady je v osmice, CCčko, který tady samozřejmě z 13 stupňů depresi je kompletní král na té mapě. A tady právě je vidět ten pancíř, nebo respektive ten neexistující pancíř té ES8. Ta kopulka jde trefit úplně bez problému. Kdyby tam byl trošku problém, tak nabiju heat a ta věž najednou bude jako úplně šedá, respektive nebude vůbec červená. Takže na to je třeba si dát pozor. Pokud hrajete ES8, nesmíte tý turetě tolik věřit. V desítkách vůbec, osmičkách ne taky úplně spolehlivě. Samozřejmě taky záleží, proti čemu hrajete. Jestli vás jako do věže střílí nějaká T44, tak pokud vám golem netrefí kopulku, tak asi nebude mít úplně moc šancí. Tady jsem bohužel dostal 2 rány od toho Joha, což se nemusí zdát jako velký deal, ale může to být velký deal, protože mají ještě G-Sora, mají full HP CCčku, mají ještě někde Horinu a M4 Joha. Ty tanky nesvítily, takže pravděpodobně ta Horina s tím Johem teďka drandí městem, koukají se na duhu a za chvilku nám najdou na záda. Což se taky stane, to vám můžu spolnout dopředu. Tak tady jsem nestřílel z nějakého důvodu, já jsem asi si chtěl najít nějakou lepší ránu, ale stejně jsem pak toho Golda nabil. A jako viděli jste, jak tomu CCčku najednou zmizel armor, jako ty 340kový hity jsou fakt strašně silný. Minotaura, nemáte problém do věže probít, buď do věže do kopulky, nebo když trošku natočí, tak přímo jako na vršek ty věže, pokud není v haldownu, a nebo do vany. Strašně dobře se s tím counterujou takovýhle opancéřované tanky. A taky o důvod víc, proč se s tím strem hrozně dobře hraje. Protože většinu run jste schopný za prvý trefit a za druhý probít. Takže ta Horina to tady nemá vůbec dobrý, vystřelil, nabíjí, o dost díl než já, takže já tady stíhám dát ještě ránu. A vyjíždí tady ten Joch, což je ještě free 1850 HPček, takže tady jsem se nechal trefit a teďka jsem dělal matiku. Ten Joch má 4 raný zásobník, 310 alfa, nebo 320, 310 myslím, a 7 sekund interclip s tím, že vystřelil jednu, takže má ještě 3. Takže on mě za 14 sekund plus minus, protože první má nabitou, 7, druhá, 7, třetí, během cca 14 sekund by mě měl zabít, plus ještě asi trošku víc, protože nabíjí teďka mezi tou první a druhou. OK, může a nemusí mě rollnout, já nabijím 9 sekund jednu. Teď jsem si říkal, jestli jsem jako náhodou neměl odjet nahoru, protože ta matika mi tady jako nevycházela a teď můžu hrozně umřít. A nestihnu si dát pravděpodobně víc než 2 rány. Že tady přichází ta první a od této chvíle mám právě těch 14 sekund, než mi dá vlastně tu druhou a tu třetí. Že tady přichází druhá a já jsem se teďka rozhodl, že ho asi potřebuji jako facehugnout. Takže jsem na ně takhle najel, dávám mu ránu, on mi dává, low roluje mě, nejspíš nabil Golda. A bohužel tady ten konec šel zahrát líp, ale já jsem byl hodně greedy, protože jsem věděl, že mám dobrou bitvu. Tak jsem prostě to zahrál takhle, mám přes těch 6k, bohužel tady teda ta Horina mě dopíná, což je škoda, protože ta Horina ještě pár vteřin neumře
a kdybych přežil, kdybych to zahrál nějak líp nebo se nějak líp schoval, měl jsem se schovat za toho Joha, měl jsem to zahrát tak, že jsem na toho Joha měl najet jsem na toho Joha, protože já jsem na ně najel takhle do boku a narazil jsem do něj a já jsem ho měl vzít víc zleva a schovat se za něj jakoby před tou horinou. A stihl bych nejspíš ještě ránu a třeba i killshot, ale nevadí, i tak to byla pěkná hra, 6100 damage, což byla teda i moje nejlepší hra za těch 100 bitev na tomhle tomu štěstí IS-8. Myslím si, že asi nejlepší IS-8 hra vůbec, protože já jsem IS-8 jako nikdy nějak moc nehrál, takže tam těch bitev je, jako nemám řádově tisíce. MKO opět Confederate, opět High Caliber, opět celkem pěkný zárobek skrze medaile a 1486 base expu, což není za stolik a je to dan tím, že jsem hrál v osmičkách, ale hrál jsem na blízko ty expy, možná tam mohlo být trošku, já nemám killy, tak to proto mám tak málo expu. Takže tak, tohle to by byla i z osmička, dvě, myslím, celkem pěkný bitvy a k tomu stroji, já ho rozhodně doporučuji vyzkoušet, za prvý to je zábavný a je to opravdu silný stroj, na streamech jsem si to fakt hodně vychvaloval. A právě na ty streamy, jak jsem už na začátku videa říkal, bych vás chtěl pozvat, protože já na tomhletom účtě nemám skoro žádné bitvy na těch 3 tancích, protože jsem většinu desítek dával za frička. To znamená, na strašně devítkách nemám staty. To znamená, že teďka je můj hlavní jakoby content na streamech, že hraju devítky, protože devítky jsou za prvý skvělý týr, jsou tam fakt fajn stroje. Takže teďka v následujících dnech budeme určitě tě hrát třeba devítkovýho Petna, K9 jedničku, Škodu T50, 54A1, a.k.a. Aliena a takovýhle zajímavý stroje, který zároveň nikde moc nevidíte, protože nikdo nějak nemá důvod je hrát, ale tím, že já prostě mám v té hře tolik bitev, kolik mám a tolik času, kolik mám, tak mě právě zase tady to začalo bavit. Takže pokud byste chtěli vidět nějaký, myslím si, že celkem obstojný gameplay devítkových strojů a nejenom devítek samozřejmě, jenom teďka mám takový devítkový období, tak budu moc rád, když se uvidíme na streamu, streamuju cca od 2 až 3 hodiny a pak třeba večer od 7, 8, 2 až 3 hodiny. Docela ty streamy pušuju, streamuju teď jak 4 až 6 hodin každý den v součtu, takže máte velkou šanci mě stihnout live. Tak jo, doufám, že se vám videjko líbilo, napište mi dolů do komentářů, co si myslíte o IS-8. V popisu všechny potřebné odkazy, odkaz na moje socials, kde oznamuju všechny streamy a videa, odkaz na ExtraBlitz kanál, kam doporučuji kouknout pro víc kontentu, a samozřejmě můj e-shop touchgear.cz, kam se taky můžete podívat. Děkuji, že jste koukali, vidíme se u nějakého dalšího videjka, streamu, buď to tady nebo na ExtraBlitz kanále. Mějte se, zatím ahoj. Pokud bys se chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj ExtraBlitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.